takový hlabop. Mami! Mami! Počkej na mě! Tam někdo je? Já si myslím, že tam někdo vidí. A ten někdo dělá tohle. Se tam cože? Cože, mami? To je na světlo. No, ale to je tady to sundal, taky to skoro mě na místa. Co je tady to? Já nevím. Protože to asi hodí na ty tyčky, ale myslím, že to tak tím to nemohlo být. Tak nevíme, co tady. Ještě jdu podívat, co je v té chatě. No jak vzali tady to. Windows 95. Ještě se kouknu do toho domečku tamhle. Jak to tady?
Cože? Hala, televize stará. Televize. Tesla. Hodně byla zahrádka tady v chatě. Škoda. Počkej, mami. Ještě chvilku. Jo, sem. Fuj. Ještě, že nejste tady. Takhle je ošklý smrt. Fuj.